challenge, uděláme si takovou soutěž. Tady ty věci přidám a to jsou tady to a poslední věc tady to. Podívejte, jakou to má hodnotu. Máte čas. Tady tu hodnotu. Takže vám to dáme součet a ještě za to dostanete a tady tu boju. Přihlašte se a takže se jmenuji Adela, protože moje se dává Rabas a tohle mi dala Adela. Takže čau lidi, já se s vámi loučím a zase u dalšího videa. Čau!